tak tady odpočívaj. Je jenom transformácia. Tady dáme další tyč. Kam bychom dali další tyč? Možno tadyhle. Dáme další tyč. To je performace. Já vám povím vše, co dělat, jak to udělat, jak se chovat, vše bude vědět. Medo, máš tu knihu? Pojď mi dát tu knihu. Ty jsi takový hodný chrovat. Jo, bude takto. Takto, tak. A další tyč. To není teatra, to je jenom performace. Pojď se, můj prieto. Tak, jakou chceš tyč? Tu začnem tady. Já to... Stop! Stop! Zastavte! Zastavte!
Košička nazad! Maliko, stop! Zastavte! Pijelio! Vi pijelio, ljudi! Čete nazad! Sami budete tancovat. Tak spust muziku! Muzika!